referendum. A zároveň som poprosil pána docenta Marka o ďalší príspevok na tému Octavianus a Augustus, promena osobnosti. A potom také akože pre všetkých také memento, že poprosím tých 20 minút nejakým spôsobom dodržovať. Na co na to Augusta? Nebudu potřebovat. Já se předem, je slyšet? Já se předem omlouvám, že nebudu nic promítat, takže jsem uvítal, že promítání tady bylo. Důležité je, že jste si tady znovu uvědomili i to, jak třeba Augustus vypadal, a ty tabulky byly docela vhodné pro rekapitulaci chronologie. Já se ve svém příspěvku, respektive poznámkách, které nyní de facto potom předchozím vystoupení mohl i zkrátit, budu zabývat otázkou, která je naznačena tedy v titulu, kdy to vypadá, že Octavianus a Augustus jsou dva lidé, protože skutečně v tradici pramené a i v části moderního bádání je Augustův život, Augustovo působení rozděleno nebo chápáno ve dvou odlišných fázích, a to je fáze mladého Octaviana a zralého a starého Augusta. Antické prameny, ne všechny, pochopitelně, poněvadž autoři píší z různých hledisek, vydělují tyto dvě fáze v tom smyslu, že mladý Octavianus, především jako triumvir, se choval úplně jinak, než se choval jako princeps, to znamená Augustus. Vždycky se vynoví několik případů toho Octavianova jednání, která si tady můžeme případně i zopakovat, kdy je u Augustovi vytýkána například tvrdost, prudkost, horkokrevnost, násilnost, krutost, hnání se za mocí, intriky a tak dále, což potom s nástupem do principátu, tedy jakoby od toho roku 27 mizí a objevuje se tedy náš klasický Augustus, který je nositelem všech cností. Je to člověk, který se na první pohled zdá být jakoby vyměněný. Senát ho odměňuje zlatým štítem v lednu 27, na kterém jsou označeny čtyři cnosti: virtus, justitia, clemencia a pietas, to znamená tedy statečnost, spravedlnost, schovývavost a zbožnost, které jsou potom předpokládány jako obecně platné vladavské cnosti. Toto vše, ty cnosti u toho Octaviana jako kdyby přítomně nebyly, protože ten mladý muž, teprve budoucí Augustus, se projevuje naprosto odlišně. Tento pohled části antických pramenů se pak projevuje tu a tam, a někdy i docela nápadně i v moderní historiografii, a nebo zvláště v popularizující literatuře, kdy se tedy hovoří například o proměně osobnosti, nebo že Augustus změnil identitu, proměnil se, a četl jsem i zajímavou myšlenku, že Octavianus byla předchozí inkarnace Augustova. To znamená, nějakým způsobem se pořád respektuje, že ten mladý Octavianus se choval v podstatě
jinak, než potom ten rozvážný, moudrý, schovývavý Bladav, kterého tady dnes de facto oslavujeme. To jenom je jakési připomenutí toho, že v podstatě musíme předpokládat, že muž, který vstoupí do čela státu v 19 letech a odejde z něj v 77, nějakým způsobem nemůže zůstat stejný, že tedy ten člověk se nutně musí vyvinout a pak, jako vždycky to tak bývá, to nezralé mládí při tom hodnocení ex post dopadne hůře než to zralé stáří, se kterým ten Augustus, ten svět římský, skutečně rekonstruoval, změnil a vytvořil ty základy, o nich tady mluvil můj předřečník. Čili mladý Octavianus v některých situacích jako triumvir je svým způsobem tedy obviňován třeba z nelegálnosti nebo z užití zbytečného násilí, nebo tedy za takové prvky ve své politice, které nepůsobí jaksi dobře, když se na ně člověk dívá z dálky a působil mnoho neštěstí svým současníkům, svým protivníkům a nebo i nevinným lidem. Že já bych jenom tady stručně zrekapituloval taková ta negativa, která jsou u některých těch autorů uváděna. Zaprvé je to taková dravá samozřejmost, s jakou se v 18 letech přihlásil k dědictví, jménu a politickému postavení po Cezarovi. Je mu 18 let, od okamžitě přijme jméno Gaius Julius Caesar, na Markovi Antoniovi tvrdě vyžaduje peníze, které zdědil, a zároveň jako samozřejmost pokládá, že všichni ho budou pokládat za jednu z vůdčích person, státu. To Antonius, samozřejmě, nebo Lepidus, kteří byli staří kozáci v politice, nechtěli přijmout. Oni si to vypracovali, to postavení, že byli o 20 let a víc starší než Octavianus. A Octavianus najednou naprosto samozřejmě chce být roven jim. Takže prostě musí narazit. A Antonius údajně ho poučoval, aby se mírnil ve svých politických požadavcích, poněvadž římský národ nikomu nedal moc jako dědictví. Čili jméno můžeš mít, majetek můžeš mít, ale o to postavení nemá žádné právo, poněvadž to ti Cezar v testamentu neodkázal. Ale ten Octavianus je tady jakoby připraven v 18 letech. Představte si to, všichni jste tady skoro mladí, tak si představte asi, co v té jeho povaze muselo být, když toto chápe jako samozřejmě. Je to nelegitimní, je to nelegální, ale ta doba je taková, že ten mladý muž, Antonius mu říká chlapče, že pokládá za samozřejmost, že bude jeden z těch nejvyšších politiků. Druhá věc je například konzulát, který si vynutil vojenskou silou v roce 43. V 19 letech je konzul. Uzavření druhého triumvirátu a proskripce, že, kde je Octavianovi u některých autorů dává na hlavní role v tom požadavku na proskripce a v té největší razantnosti u těch proskripcí. I když je třeba diskuze, že Cicerona chránil, ale musel ustoupit Marku Antoniovi. Že. Jsou samozřejmě jiní autoři, kteří obhajují Octaviana, poněvadž mu straní a všechno má na svém jak se říká, teda triku lidově, Marcus Antonius. Ty prameny nejsou jednotné. Je, na jedné straně je kritizováno, na druhé straně třeba i chváleno Octavianovo nemilosrdné stíhání Cezarovrahů.
Čili je konstatováno, že Octavianus byl tak důsledný, že všech údajně 60 vrahů bylo stiženo smrtí během několika málo let. Že? Čili je to jakoby nemírná nenávist vůči svým jaksi protivníkům. A přitom Octavianus to mohl pro omlouvat tím, že prostě je zbožný, že mstít otce je povinnost syna. Je to ta pietá, že? Čili svým způsobem je to rozporuplné, je to vlastně jakoby rozporuplná postava. Pak je tady takzvaná perusijská válka. Pobytí 300 předáků města Perusie u oltáře božského Julia jako oběť. Že? Čili od té doby se tak v literatuře uvádí o Octavianovi, že je to perusijský řezník, poněvadž to byla opravdu zbytečně prolitá krev vlastně nevinných lidí. A bylo mu to dost často tedy jakoby předhazováno a patřilo to jistě k těm momentům toho triumvirátu, na které potom ten Augustus nerad vzpomínal a chtěl, aby to upadlo do zapomenutí, jako de facto celé období toho principátu, toho triumvirátu. Na ten triumvirát se nemá vzpomínat, protože to je pase a já teď, jako Augustus, jsem jiný člověk. Bylo tady ponížení Lepida v roku 36 a jeho vysunutí z triumvirátu, tedy zbavení moci. Potom nedodržování dohod s Markem Antoniem. Zahájení špinavé propagandy proti Marku Antoniovi v roce 33 před naším letopočtem. Otevření, tedy zmocnění se a otevření Antoniovi závěti, což bylo velmi účelové v roce 32, aby veřejnost se dověděla, jak ten Antonius se odcizuje Římu. Ale bylo to bezbožný čin, poněvadž na cizí závěť neměl nikdo právo. A ten Octavianus to udělá, protože to pokládá za účelové. Čili je to veliký oportunista a na nějakých těch prostředcích mu vždycky nezáleží, pokud to slouží těm účelům, který chce dosáhnout. Čili svým způsobem ten Octavianus byl účasten na tom ubohém stavu státu, což to období toho triumvirátu de facto bylo, a které on potom cítil jakoby povinnost napravovat, poněvadž po vítězství nad Markem Antoniem po několika letech zrušil všechna ustanovení z doby triumvirátu jako nelegitimní. To znamená, přiznal ex post, že prostě ten triumvirát byla doba, která nedodržovala práva a zákony, poněvadž si tam prostě ti muži prosazovali svou vůli. Čili ex post potom i některé ty akty toho Augusta dokazují, že sám vnímal tu svoji dobu triumvira jako neprávě čistou, jako neprávě pozitivní a raději chtěl, jak už jsem řekl, aby se na to zapomněl. Na druhé straně ovšem sám Augustus, jak víte, sepsal takový výčet svých skutků, res geste divi Augusti, čili skutky božského Augusta, které se nám dochovaly nápisně a je to tedy skutečně evidence činnosti od 19 let. Od 19 let až de facto tedy po konec své vlády. A tam Augustus sám sebe samozřejmě nelíčí ve dvou fázích činnosti. Nýbrž od těch 19 až do konce vlády je to jedna skvělá linie činů pro stát. Že obětavosti, aktivity, kdy slouží prostě tomu státu a pochopitelně ty problémy, které jsem tady vyčetl, ta krev na těch rukou, no, ta se tam nenajde. Že? To není třeba jakoby vypočítávat, ale je dobré si to připomenout, že ten Augustus v podstatě je skutečně velikán, my ho tady
jak si poctíváme plným oprávněním. Já sám, jak si jsem toho názoru, připojuji se k tomu názoru, že Augustus je největším státníkem dějin, že nenajdeme jinou osobnost, jejíž působení by bylo, mělo tak dalekosáhlé a tak trvalé vlastně důsledky jako činnost Augustova. Ale při tom dlouhém vládnutí v podstatě se dostával ten Augustus, respektive Octavianus Augustus, do situací, kdy třeba i neměl jinou možnost, než tedy postupovat s určitou tvrdostí, násilím, anebo to v té mladé povaze bylo, že prostě se provinuje něčím, co potom ve stáří třeba i dokáže litovat, ale v těch důsledcích je to samozřejmě pozdě. Čili to mládí nějakým způsobem v těch pramenech i té moderní literatuře je viděno jako odlišná fáze toho, v tom životě, je to otázka biografická i otázka tedy charakteru historických událostí, kdy v podstatě tedy ta mladší fáze toho Augustova působení má určitý odlišný charakter. Otázka je, zda to opravdu bylo ve změně povahy, ve změně charakteru, ke kterému by se musel Augustus sám rozhodnout, že poté, co nastoupil tedy na místo, zejmě tomu císaře, že se tedy tak radikálně změnil. Já nejsem toho mínění, že by se zase ty charaktery a povahy tak radikálně změnily, že se člověk rozhodne být jiný. To znamená, i v tom Augustovi zůstaly některé známky toho Octaviana, a v Octavianovi už byly nějaké prvky toho Augusta. Jenom v podstatě ty podmínky, za kterých se ty charakterové, řekněme, vlastnosti mohly projevovat, byly odlišné. Já jenom pro příklad, jak je možno na toho Augusta se dívat, přečtu pár vět z filozofa Seneky, o Augustovi, který se k našemu tématu vyjadřuje ve svém spisu, ve více spisech tedy, ale ve svém spisu De Clementia, to je tedy o schovývavosti, který Seneca věnoval mladičkému Neronovi krátce po jeho nástupu na trůn. Vy víte, že Seneca byl vychovatelem Neronovým a on mu sepsal tento spisek, poněvadž sám Neron, sám Seneca pokládal schovývavost, laskavost, mírnost, spravedlnost za hlavní vlastnost vládce, když už máme tu monarchii. Že pokud už se té monarchie nemůžeme zbavit, tak zaplať pánbu za to, když bude ten vládce spravedlivý a schovývavý. Čili pro tyto osoby ovládané císaři byla ta mírnost, ta schovývavost, ta laskavost toho vladaře nejdůležitější. A Seneca tedy při jedné příležitosti píše, božský Augustus byl mírný vladav, jestliže ho někdo začne hodnotit od počátku jeho principátu. V době všeobecné pohromy státu, když byl tak starý jako ty, nyní ty, to je to exemplum, nyní jako ty, to je 18 let, pozvedl ovšem meč. Jako 20 lety už vnožil dýku do hrudi svých přátel. Už zrádně zaútočil na konzula Antonia. Už byl jedním z vyhlašovatelů proskripcí. Až teprve jako starý muž odpustil poraženým, stal se laskavým, což mu zajistilo spásu a bezpečnost i oblibu a přízeň. Třeba, že vložil svou ruku na šíji římského národa, který ji do té doby ještě nikdy před nikým nesklonil. Naráží na to tedy, že s principátem římský národ tedy může šťastně existovat, má bezpečí, všecko je zajištěno, ale svobodný není. Že? Čili ten principát byl takto vnímán celou řadou lidí a Senekou také. Že?
Stal se proto otcem vlasti i Bohem, jak věříme. Tak si počínal Augustus už jako stavec nebo na sklonku života. V mládí byl horkokrevný, nechal se unést hněvem a učinil mnoho věcí, na které se pak ohlížel nerad. Ten Seneca to konstatuje. Mírnost Augustova se ale nedá srovnávat s mírností tvojí. Představte si to, ten Seneca je tady prostě naivní, poněvadž srovnává Augusta, který tady prožil těch, já nevím kolik, 60 let málem v čele státu, s Neronem, který je na trůně půl roku. A už prostě mu říká, že ty jsi ten nejmírnější, ten nejlaskavější panovník, poněvadž je ti 18 a ještě nemáš pošpiněné ruce krví, jak začínal ten Augustus. Samozřejmě Seneca nemohl vědět, co se s tím Neronem stane. Bude ještě mladý, pořád ten Nero a už bude mít hodně krve na svých rukou. Čili ten Seneca to myslí dobře, ale ten adresát se jaksi nepovedl. Čili svým způsobem, ale ten Augustus je exemplum. Tady máme doklad, že skutečně někteří lidé, přinejmenším, chápali toho Augusta na dvakrát. Octavianus a Augustus. Na Augusta se nedá dopustit. To je skvělý muž a tak my ho vidíme, že? Poněvadž tím císařem, tím obnovitelem té říše a toho Říma, který postavil tedy znova na pevných základech, to je Augustus. Že? Čili my v podstatě jakoby ten triumvirát ponecháváme stranou, poněvadž to byla jakoby fáze na cestě k tomu Augustovi. Čili samozřejmě otázka by mohla být, kdy tedy z Octaviana se stal ten Augustus. Je to otázka samozřejmě špatně položená, poněvadž to nemůžeme, byli bychom naivní, kdybychom řekli 16. ledna 27 je Augustus prohlášen za Augusta a Augustus tím pádem od té doby je laskavost sama, že mírnost sama, moudrost sama a tak dále. Tak to není. On už musel tím Augustem být nějakou dobu předtím, poněvadž ten senát ho oceňoval jako skvělého ochránce státu, který ten stát už organizuje. Čili musíme říci, že prostě ten Augustus se samozřejmě projeví až se jménem Augustus, ale ta proměna toho Octaviana musela už začít něco dříve. Samozřejmě, aby se Augustus mohl stát Augustem, tak muselo dojít k bitvě u Actia. Muselo se rozhodnout. Musela skončit ta fáze, kdy ten Octavianus pořád byl v nejistotě a s někým pořád bojoval. Musel si zajišťovat to svoji základnu. A to pořád cítil ohrožení, protože ta konkurence tady byla. V bitvě u Actia porazil Marka Antonia a Kleopatru a uvědomil si, že prostě už nemá protivníka. A teď jako já osobně se domnívám, že samozřejmě mohly být některé momenty po té bitvě u Actia, které jaksi personálně, můžeme říci niterně, na toho Augusta zapůsobili v tom směru, že se změnil, jako osobnost. Jo. Pochopitelně, dvě z mého hlediska důležité události se udály až příštího roku, v roce 30 v Alexandrii. Teprve, když se Antonius zavraždil, tak se Augustovi otevřela cesta k tomu, aby byl Augustem. Poněvadž teď teprve bylo potvrzeno, že není žádný jiný konkurent. Sebevražda Antoniova byla pro Octaviana tehdy ještě samozřejmě nejlepším řešením. Neumíme si představit, jaké by bylo řešení, kdyby Antonius přežil. To prostě ani Octavianus nevěděl, jak by to řešil.
kdyby byl vítěz a Antonius se dostal do jeho rukou. Že? Těžko si můžeme představit, že by nechal Antonia popravit. Že? Byl to přeci Marcus Antonius. Že? To byla osobnost, která asi sotva by se dožila takového osudu. Ale a Augustus to nemusel řešit. Že? Teď teprve byl samovládce a mohl nebo musel začít přemýšlet, co začne dělat s tím vším, co má v ruce. Do té doby prostě neměl důvod, že přemýšlet o tom, co bude dělat, až bude vládnout. Teprve v tomto momentu se ukázala ta povinnost hledat formy vlády a Octavianus neměl žádný příklad, jak vládnout. Že? Musel tedy diskutovat, že, se svými poradci a hledat ty formy. Podle mého názoru významná vnitřně, řekl bych, tedy pro hlavu, že, pro reflexe úvahy a Octaviana byla druhá událost, která se jaksi větší, se nikdy neuvádí jako závažná, ale já jsem tak trošku přesvědčen, že pro Augusta důležitá byla. A to byl moment, kdy si splňoval své životní přání v Alexandrii, a sice byla to návštěva Alexandrova mauzolea. Římští nobilové, římští aristokraté byli válečnická aristokracie pořád ještě a dlouho a Alexandr byl idolem římských aristokratů. Ne, že by ho chtěli napodobovat, ale byl to v určitým životním stylem, byl prostě ten Alexandr jakoby idol. Takže Svetonius píše, že Octavianus dal otevřít mauzoleum Alexandra Velikého, vynést z hrobky jeho tělo. Když se na ně vynadíval, poctil je vložením zlatého věnce a rozsypanými květinami a nechal ho opět vložit do hrobky. Samozřejmě, že sotva se díval na to tělo a taky přemýšlel nad tím Alexandrem. A mohl srovnávat, poněvadž tady je několik takových nahodilých jistě, ale schod i rozdíl. Čili Alexandr tam leží, jako tedy mumie, že? Dobil svět, ve 33. zemřel, aniž stačil zajistit budoucnost říše. A Octavianus prožívá svůj 33. rok života, je pánem světové říše, kterou právě získal, a žije. Čili v podstatě ten osud těch říší musil na toho Octaviana nějakým způsobem zapůsobit. Alexandrova říše se rozpadla, Řím a římská říše se rozpadnou nesmí a já jsem jediný, který tomu může zabránit. Že? Já jsem přesvědčen, že co si takového, toto niterné rozhodnutí v tom momentu návštěvy toho mauzolea tady bylo. Ten Octavianus si musel uvědomit třeba i jiné podobnosti. Jistě si vzpomněl, byl to vzdělaný muž a o Alexandrovi jistě hodně četl. Věděl, jakých excesů se Alexandr dopustil. Že taky vraždil, že inscenoval špatné soudy a tak dále. A vzpomněl si tedy, jak on se až dosud třeba choval. Vzpomněl si třeba na tu krev v té Peruzii. A ten pohled na toho mrtvého krále v podstatě mohl zapůsobit, že se Octavianus, za chvíli Augustus, nad sebou zamyslí. On si uvědomí, že ten Alexandr si říši dobil a získal, on ji vytvořil. Ale Octavianus ví, že si tu říši dobil
ale že ji nevytvořil, že ta říše, ten stát není jeho, že patří tedy tomu národu římskému, že ho vytvořili ti předkové, on je přeci Říman jako Hrom, je římský aristokrat. Zvyky předků, no to je ústava, kterou všichni v Římě ctí a tak dále. Že? Čili je tady moment, který může pomoci vysvětlit celou řadu potom momentů v další už Augustově působnosti. Čili svým způsobem obnovit stát. Nemohu ho obnovit jako král, ani jako diktátor. Čili nepřipadá v úvahu pro tu státnickou činnost Alexandr, poněvadž ten jako státník se neosvědčil de facto, ani Cezar, poněvadž není možno pokračovat diktátorskými praktikami. Čili se ten Octavianus se rozhoduje, že se jakoby vrátí k té republice. Podělí se, alespoň v uvozovkách, jako tu moc s těmi institucemi, které tu republiku řídili, to znamená se senátem a lidem, a sám prostě tedy si zajistí, už jenom pro své bezpečí, tu pozici toho principa. To znamená vůdce, to znamená prvního občana. Já ho podezírám, že otevřel znovu po letech politické spisy Ciceronovi a přečetl si o smyslu státu, o spravedlnosti ve státu, o nejlepším občanovi a nějakým způsobem to do svého principátu zapracovat. Mimo jiné tedy asi možná ten dojem z toho mladého Alexandra mohl zapůsobit i na to, že právě v této době Augustus zastavil svůj věk. Archeologové a historici umění vědí, že Augustus se objevuje všude pouze jako mladý muž. Ať je mu 70 nebo víc, pořád se objevuje v portrétech, v reliéfech jako mladý muž. Augustus nestárne. Samozřejmě, že tím symbolizuje tu naději, ten optimismus římského státu, jím obnoveného. Dokud já jsem mladý, tak Římané, že mohou cítit tu energii, která ze mě vyzazuje. No ale co když ten nápad začal u toho, Alexandr je taky 33-letý a už nezestárne, protože tedy Alexandr je mrtvý, ale já protože si to vezmu jako určitý prostředek své sebepropagace. Tak jo, takže ty moje poznámky skončí trošku abruptně a děkuji vám za pozornost.